jedinej. Čau lidi, dnešního videa vás Nanuk a jsem tady s čokoládou a to je moje holka, moje čokoláda je moje holka a budeme natáčet spolu Rivals, jo. Yes. A takže bude to na YouTube, vím, že ti to nevadí, takže můžeme jít na to, tak pojď. Patr, chceš to nevařit? Ten. Juši, já se teďka mutnu. Na prut, dobrý. Dáme... Zatím dáme Hej, normální Juši. arénu. Alright, tak dáme arenu. Jo. A určitě dejte odběr a like a dejte si k tomu něco dobrého k papání. Ne, protože to bude docela jakože dlouhé. Jo. Dám si tohleto. Dobře, mám věci, které potřebuju. Takže... Zatím zání. Máma taky, že jo? Nenávidím jí. Aha, má taky. Yes, je cooked. Já on ten, vole, Indistation, já mám. Tak. Alright. Hej, Lenko, kolik ti uberu s tím lukem? Myslíš, že mnoho, jo? Ještě dál? Nemá taky, jo. Nepíšu. Prava. Já to moc. Patr. Já mám, chceš tu pasku po. No tamhle. Ne. Yes. No lidičky, bohužel jsem blbej. No ne, blbej, ale bohužel. Tak trochu, jako to nezvládám, no. Jako ježišmoje holka, že zvládám, jakože. To by porazil nejlepší teda, co? Krumpáč. Ne. Ne, Daj jim tož. jo, ale to je očník. Bumba. Hitka, hedža. Kámo, Pavlo, tak to snajpnu. Píče. Nejď. Ne. Potřebuješ diamanty a drag. Tak. Hoši, já jdu se proletět. Máš to proletět. To je styl. To jsem neviděl. a máš video a ten drag. Nevlej, kamo. Okay, až jdeme se proletět. Prdele, pojďte hoši, ještě jednou se jdem proletět. Já jdem na to hoši. Ale materiál mám 2%, to jsem dobrý. Ty vole, hoši. Teďka mi to Kámo, nejde. to je, jestli negoval, ty potřebuje. Chce proletět? Vidíš to? Okej. Je. Bum, Tak, to mám. bum. Přebiju. Kámo, dobrý, ne, jsem se proletěl, dobře. Patr, jdeme se toho video. Komu jsem uznat, že jsem, jo? Teda já ne, ale to máš. To rád domů. Tak. Patr, jde to Nespekulňá. Tak jo, lidi. Jo, ty večera, jo. To byla já se postavuju tady, vrátit poblíž. Vatr jděte toto, dobrý meč. Ty kráso. Ty Čínu. Takže já si toho nemám. OK. No a ohodnoťte ten krumpáč. Těch srandu. Jde? A to je
Ty zakvízy? Jo, plně, a to je všechno lepší, jo, jenom armor. Jej, Danámko. Těch bylo. To bylo. Jdeme na další. Jest boj. A potom máme ještě v plánu si zahrát takovou jednu hru. Jo, A to je potom jako na videjko. já bych chtěl Potom na videjko. To je jako ty to, že jo? Na videjku to je na chvilku je toto. ale pojďme se jo. Takže se potom uvidíme potom. Yes. Vlastně já mám teď 10 sekund, jo, až mi na to řekne. Špam mi vyjebaný, teď vole. Tak, jdeme teď? No. Pomyslíme, to... Nežvej furt! Už. Čau. Hej, jak to dělá, vole? Debil. Nežvej furt! Lidi, chvilku počkejte, jo? Ok, lidi. Promiňte lidi, taková menší zastávka. 20? A 100. Já jsem zamrazil, jo, za tebe. Popíšaj. Yes. Lidi, kdo by chtěl tuhletu zamrazovací zbraň, tak běžte k tomu sápkovi a on mám takový ten sápek, který jako je bohatý. Jo. A musíte 29krát ho prosit a on vám to potom dá. Náše. Moje holka to zatím ještě nemá, ale bude to mít, protože vždycky pomůžu. Ne. Do Hej, prdele. jak to dělá, bude? Tady byl. Ah, Yes. ne. Pojďme tam, dvakrát. No a to, že jsem cigán, tak to jsem... Hele, ještě přestaň, vole. Tak. A Vanoku, kolik trepek si žer? Ještě 6. OK. Lidi, dejte si určitě kolu a curry. Ne na curry, ale curry. Je to na Číně.
já pardole. Na něco. Myslíš, že mám tomu hen? Nechci to mrazit. Kde? Tady. Yes. Ne! Drž života, hlavně. Drž hubu, Aleš. Nechci. Udělal. Hej. Chci. Tak máš tam. Chceš? Yes. Jam. Na to. Kde seš, malá? Tady seš, čau. Jak? No, takhle. Zabil. Se posunu tím, že si dávám kolu, hele. Hej, čokoládu. No. Jak se vůbec dneska máš? Hej, kukt, to bude kukt. To bude kukt, to bude kukt. No říkej. No nic. Přímo do žeber nožem. Přímo do žeber nožem. Tak, pojďte nahoru, pojďte nahoru, pojďte nahoru. Tam je vidím, tam je vidím. Počkej, seká se mi do. No, to jsem teďka brutálně sekl. No nic, kámo, no nic. Ale počkejte lidi, já jsem chvíličku tady naplním kolu. No, mám to za mámou. Alright, jsem naplněnej. Ta po mně jde, kámo, ta mě nebude šetřit. Takže ti bereš raketomet, jo? Nahoru, já půjdu nahoru. Mám jít ska. Čau. Dali, vylez. Vylez. Malý hovátko. Nejdem zvrhel. Dělej. Debil. Yes, dobře, a? Teďka ji chci zamrazit. Yes! Stačí mít dobrý aim, když hraješ na kompu. Já se ještě dělám Ty hraješ na mobilu. tak počkej. Jo. Ne, počkej, já se ještě dělám věci. A to je fér. To si děláš randu. Jsem rada. Tak jo. Teď jsi mi dostala, no, ale teď jsi mi dostala, no, jsi kukt. Toň? Kam máš cípnu, mě to seká. Ty krása. Dělej! Yes! No vent. Tak jo, lidičky. Lidičkové. Já už budu teď kopčet. Lidi, nevadí, jestli se teďka už čokoládka nemůže, ale my se
společně zahrát tu tajnou hru, jo. To je... Přesně tohle. Tohle ta hra, nevěděl jsem, že se mi tam nabídne. A tuhle tu hru jsem na konci videa. jako co? A moc něco tam. Hej lidi, pokud chcete, aby jsem něco dělal, tak já mu to giftnu, hele. Mám? Tak já mu to dám, hele. A pište to určitě do komentářů, bude hodně. Ne. Jdu běhat. Jdu mu vzít nějakého brdota. Chápete, ne vzít jako vzít, ale to jsem hodný člověk. Hodný člověk má být hodný člověk, takže tak. Simba má se well. Lidičky. Nevím, co mám dělat. Ne, já prd. Chci toto, kačatino. Beru kačatino, počkej, co to je? Já si melon, číto, paráčíto, to beru, kámo, tohle to beru, kámo, to beru. To beru, kámo, určitě to je nějakému fanoušek. Dobrá, pojď. Ale dělej, pojď. Ber, jdem. Kámo, berem to pro toho, jak se jmenuje. Napište ho do komentářů. Další bobíku. Kam nevím, pasilí povrát. Nebo dáme. Jmenuje se Rybko. Tak pojď sem Rybko, já tě dám. Nechci toto Rybko. Jsi rád? Jsi rád za Rybko? Jsi rád Rybko? Komu, ukaž to máš? Tak to chci kam. OK, accept. Já můžu. Plus, kam pokud od něj vyškemral, musíte tady dát, musíte na tomhle kanále dát přes 10 odběratelů. Dík. Takže to je takhle. Kam, borec. No, já ho budu ještě hrát. Máš kam dát lidi. Plus. Přetáhnu to pány, to bude tam. Jak jsem tady. Aspoň toto kamo, a to aspoň toto. Brovský plus. Tak toto. Kamušek, ty tady máš i toto. Nebert má lepší baseball než já. Tam Bert to líbil. Kámo, čum, co kámo. No nic. You are associated me as Sale. Ok. A mám mu dát nějakého sekreta a on mi za to dát ten, ne? Já nevím anglicky. Ale tak já toho nevím, no. Asi jo. Jo, teďka na sekreta nebude. A bude vyčelána nebude. Tam jsou sekrety. A vidíš, tam jsou sekrety. Rozpočes. Vlastně, sekret. Sekret. Já jsem sůst. Já jsem cooked. Tak dělej. Já jsem rychlejší. Tam je to tak jsem došel.
dělej. Ten rybko mi za to dá určitě. Určitě jo, aha, vůbec nejsem. Ale máte já. A je to secret, takže tam můžu dát, tomu nebude určitě vadit vůbec. Vůbec. A už jdu doma. Kam to stihnu? Stihnu! Jak to stihnu? Kde? Baras. Off. Dnes dálček budu. Kde je seš? Za 5 minut, kámo, musíme tady počkat 5 minut. A je to tady. Takže já jdu čekat. Kámo, nechám to. A tam jdu. Budu tam čekat v díře normálně. Bez já. Lidi, napište všichni napište povinně do komentářů. Nanuk je brdák. Napište tam Nanuk je brdák. Jo? Musíte napsat povinně. Tak jo, za 5 minut, jo. Tak počkáme. Já se k vám ozvu, až tady bude. Lidi, jsem tady, kámo, a najednou tam, kámo, lidi, neuvěříte. Padl tam Dug, kámo, koukejte, Dug tam padl. Jo, takže jdeme ho dát nahoru k druhému Dug. Tak. Jo? Druhý Dug. Máme tady dalšího Duga, kámo. Duga, kámo, dalšího. To je petalice, borci. To je petalice, strašná petalice. Jo a lidi. Na závěr tohoto videa se vám loučím. Čau.